Nová alej ve Starém Městě u Bruntálu má jednu zajímavost. V podstatě uprostřed jí protíná 50. rovnoběžka. Na tuto skutečnost upozorňuje nově instalovaná informační tabule. 50. rovnoběžka je dlouhá 25 750 km a prochází například Střední Asií nebo Spojenými státy americkými. O tom, že na ní leží Staré Město, nemá naprostá většina lidí ani ponětí. A já jsem na to přišel náhodou před lety, když jsem se díval do mapy a všiml jsem si teda, že tady by měla procházet ta 50. rovnoběžka. Co jsem se ptal lidí, tak spousta lidí řekla, že to vůbec neví, že tady co takového prochází. Alej Lemu je nový chodník směřující ze Starého Města do Bruntálu. Byla vysazena koncem března letošního roku a tvoří ji sakury. Má to znázorňovat to, že opravdu tady ta rovnoběžka běží a není každé obci, který by procházela. Tato výjimečnost se nás týká i proto, že dostaneme daleko větší zájem lidí o to, že ve Starém Městě se opravdu něco furt zvýrazňuje a vede. Na vysazení aleje a instalování informační tabule spojilo své síly několik subjektů. Jedním z nich byla i místní akční skupina Hrubý Jeseník. Lidi nemají dostatečný vztah k tomu regionu, pozitivní vztah k tomu regionu. Což se teda projevuje i v tom, že teda spousta lidí odchází odsud, takže já to teda považuji za velmi důležité takové akce, kde se spojí více různých lidí dohromady. 50. rovnoběžka sice není rovník, ale přesto je významná. Na východ od Prahy, nedaleko Kouřimi, by na ní měl ležet i pomyslný střed Evropy. Ladislav Olejníček, Televize Polar, Staré Město.